Nazdar, vítám vás ve třetím partu z GTAček. Dneska tady obsazujeme opět území vedle Santy Marie. Santa Maria už mimochodem patří nás, v minulém dílu už jsme to nestihli, protože nám běžel čas. Takže zrovna teďka jsme na Veroně a za pouhých 40 sekund, necelých, už obsadíme tuhle pláž a dostaneme za to money. Ne, já jsem... Naštěstí tam byl ještě jeden zelený, Honzo. Spíš A modrý. nějaký modrý jsem ještě přijel. A mám, Ty debile, odeď odsud. Připrav si kulky, dělej, střílej. Dobrý šutíka. My jsme dva, nemá šanci. Dík jo. Počkej, přeď k tam tomu Smoke 53. Já mu propíchnu kola. Já už dál nemůžu, tady je hranice. Aha, tak nic, ne. To by zas někdo urazil nárazník. No to udělal tam ten debil. Hele, ta pláž už je zase naše, ale jak to, že jsme nedostali keše? Počkej, to chtěli určitě obsadit oni nám. Máš hvězdičku? Ne, nemám. Dobrý, já mám 2 lety, takže si jeden. Tady atakujem zase. Vystup, jedu si to opravit. No počkej. Já tu počkám. Vystup. Ne. Proč vystupuješ? To tam zasáhne, to zasahuješ do toho. Aha. Tak pojď k tomu, před to já tě rovnou vemu. To je jedno, East Los Santos. já počkám tady. Já se zatím bych mohl vzít si buginku zatím, ne? Už můžeš. A tady seš. Honza tady se svým frajerským autem, který nedávno vytunil v prvním partu. Jenže ho má zamknutý. Už můžeš. Konečně. Takže ještě 3 minutky tady budeme muset čekat. Ale je tady Jsou tady modrý, nějaký modrý. tak tam je teď za nima. Ten typek, co je na nás, to ten má taky zbraně, takže může pomoct. Ten na to dvakrát nevypadá. Sakron nám propíchal kola. Jak to? Víš? Nevím. Tak to vidím, ne? Bacha, odjedeš z té zóny. No teď jo. Já to chci, jinak cípnu. A buchne mi kára. A nechcípneš. Tak teď opravit jenom co Kláru tvojí kuáru natrněnou. Ale jsme furt v tom atakovacím území, takže dobrý. Počkej, já mám nápad. Pojedeme sem na roh a tady jenom budeme čekat. Chytrý. A kdo si Ale sem smím být přijde? AFK. Kdo si sem přijde, tak to ode mě schytá, hajzl. Oh my god, šel jsem na dveře, ještě k tomu urazil nárazník skoro. No jo, to auto roztřískáš úplně. Ale jedou k nám. Možná. Teď to bude vypadat, že jsme ujeli. A my jim zmizíme z toho jejich radaru, co mají. A potom to obsadíme. Verona Beach. is atak, ale my jsme na Veroně Beach. Ne, my jsme na Santa Maria. Ne? Hej, čemu, dej si mapu, opět tam celý to bliká. Oni obsazují to naše. Fakt? Jo, jen tam. To jsme obsadili před chvíli. Aha. Dobrý, už zase ne. Jsme to obsadili zpátky, on to určitě vyjel. Teď jsme 3 tady v tom, takže to obsadíme. Už jenom minuta. Tak jim tam jít pomoct.
tady a je to obsadit radši, když mu tam pomoct. Jedu tady k tomu třetímu, ať k nám nasedne. Máme jenom 2 místa. Já vím, a tak může na kapotu, že jo? Dělej, skákej. Super. Chytrý klučina. To obsadíme, oni jsou jenom 2. On má zápalnou lahev. Ne, to není zápalná lahev. To je pití. Aha. Čím ještě 7 sekund. Tak už je, takže sejmem. Tak někoho. Chci prachy. Co? Jak to? Hele, fialový. Ale furt tam je útok nějaký, mi to píše. Tady nám to budou chtít obsadit určitě. A my si tady zatím na ně počkáme. A dnešní třetí part teda bude o trošku kratší než předtím. Než jak jste zvyklí 10 minut. Je tohle naše území. No prostě hustý gangstové. Jestli náhodou hrajete GTAčka, San Andreas Kiponetu, tak sem přijďte, protože já hledám řidiče. Pokud si chcete zahrát, už jsme vám to říkali v minulém partu, můžete nám klidně říct. My vám pošleme IP s radostí. Dáme vám klidně i kontakt na Skypeu. Zavoláme, zapaříme, možná natočíme i nějaký ten let's play. Takže ještě tady počkáme malou chvilku, protože už nám zase nezbývá moc času do toho třetího partu. Takže tu počkáme ještě chvilku. Jinak pokud byste si tady chtěli zahrát na tomhle serveru, tak je to anglický server. Vlastně za psaní český tady do chatu. Filipe, vystup, já to jdu opravit. Takže tohle byl skok z Fifli. auta. Tutu. A zrovna jsem přijel nějaký fialovej. Sakra Honzo. Co je? Přijeli jsem fialový a sejmuli mě. Já to vidím. Mám pro tebe přijet, kde seš? Jsem u nemocnice. U skateparku? Ne, u té druhý. No jo, už jedu, kámo. A zabít Ten fialový teďka je i u mě tady. Tam hodně mě nitro a tady jsem tam nějaký ne. magor, ale naštěstí mi pomohl ten, co k nám naskočil na ty auta. Sakra, mě nefunguje nitro teďka. To je ten Twenzy, myslím. Mu tady dávám na držku trochu. Tady machruje s nějakýma kopama, vole. Mu dám tečku, až chcípnu. Takže tímhle bych se tady asi tak rozloučil. Tím magorem, že mě tady furt mlátí. Sakra, já tam furt někde musím jezdit kolem ní, protože já nikde nemůžu naše najít. videa a naše kanály. Honzův kanál se jmenuje Jan Ehl. Takže bych vás prosil, abyste na to aspoň koukli. Určitě se vám to zalíbí. Takže lidi, zatím se mějte a do příštího dílu zdar!